Tam kázání to vnášel, jak jsi to říkal, tam byly nějaké věci, co se Lukášovi nelíbily, ne? Dobrý večer, milí přátelé, srdečně vás vítám na panelové diskusy neformálního společenství židů, křesťanů a muslimů společný hlas. Dnešní panelová diskuse má téma hodnota rodiny v současné společnosti a kromě toho, že samozřejmě vítám všechny vás posluchače, tak především vítám naše hosty, panelisty. Nejvíce vlevo ode mě v první řadě sedí pan rabín Karol Sidon, uprostřed sedí Miloslav kardinál Vlk a nejblíže u mě v první řadě sedí pan imám Sámer Šehade. Naši hosté se museli podrobit takové tortuře, sedí dost nešikovně, protože tady není dost místa, takže někteří sedí až ve druhé řadě. Nejdál ode mě sedí pan rabín Ron Hofberg a u něj je pan docent Pavel Hošek, který mu tlumočí. Uprostřed zadní řadě je monsignor profesor Tomáš Halík a v druhé řadě nejblíže ke mně je paní Zuzana Amrany. Z toho představení už je vám jasná jedna změna. Pozvali jsme paní Zuzanu Amrany, aby byla vpředu, vlastně na místo pohlášeného pana doktora Vladimíra Sáňky. A udělali jsme to, musím přiznat, především proto, aby v panelové diskusi o rodině byla alespoň jedna žena. Takže moc paní Zuzaně děkujeme, že to pozvání přijala. Druhou změnou je to, že jsem se moderování ujal já místo pana docenta Pavla Hoška, moje jméno je Zdeněk Vojtíšek a pan docent Hošek, jak jsem řekl, se ujal tlumočení pro pana rabína Hofberga. Nejsou to ale jediní hosté, které bych rád přivítal. Společný hlas je širší iniciativa než pouze 6 lidí a další sedí v sále a jsou připraveni i hovořit s vámi účastníky, budou-li vyzváni nejspíše po skončení té oficiální části. Mezi nimi je patriarcha církve Československé husitské Tomáš Buta, už jmenovaný pan doktor Vladimír Sáňka z pražské obce muslimů, pan rabín Majer, paní Sylvie Wittmanová z židovské obce, pan Sálih Yilmaz, turecký muslim a možná ještě někdo další, pokud jsem zapomněl, prosím o omluvení. Dnešní panelová diskuse má téma, jak jsem řekl, hodnoty rodiny v současné společnosti a máme v úmyslu, aby probíhala tak, že nejprve krátce promluví tři panelisté, přednesou referáty, ve kterých budou hovořit o hodnotách rodiny ve své vlastní tradici. Pak bychom dali možnost třem dalším panelistům, aby to, co zaznělo, aby komentovali a doplnili. A pak po těchto 6 výstupech už dáme prostor vám, publiku, abyste se hlásili s otázkami na naše panelisty. Předpokládáme, že konec celé akce by byl tak asi v 6:30, ale když to bude kratší nebo delší, tak se snad nic zvláštního nestane, ale jenom pro vaši orientaci 6:30 nám připadá jako rozumná hodina pro skončení. Po tomto mém úvodu, kde jsem jistě něco zapomněl, ano,
pan docent Hošek má soucit s těmi, co přišli později a stojí vzadu. Tady vpředu je ještě celá řada míst, nebo alespoň 8. Prosím, přijďte dopředu a posaďte se. Byla by škoda, kdyby ten večer byl pro vás horší tím, že byste museli vstát. Tak tím, kdo empaticky myslel na svojí, byl pan rabín Holper. Ještě i vpředu jsou místa, vstupte prosím, jak je vám libo. Tak a teď už zase se publikum trochu uklidňuje a je tedy snad čas požádat prvního z řečníků panelové diskusy, pana kardinála Vlka, aby zahájil náš program. Pane kardinále, prosím. Děkuji pěkně za slovo. Já vás všechny zdravím a vítám. A co říci tedy stručně, aby to bylo dlouhé přednáška nebo kázání, co říci k tématu, které je na programu. Já mám-li mluvit o rodině, tak vycházím z toho, že existuje daný řád, který je prostě dán, nevytvořili jsme ho my a řeknu to šíř, celý svět, ve kterém žijeme, má svůj řád. A ten řád nelze měnit ani beztrestně porušovat. Jste tady mladí lidé a možná, že muži mají motorku pořádnou a prohání se po dálnici, ale když přijedou zatáčky, tak to hezky sešroubujou dolů, poněvadž jinak by skončili za zatáčkou na nejbližším stromě. Poněvadž existuje řád, existuje zákon o střednivosti a ten platí a předtím se musí sklodit každý. A nejen v té přírodě neživé, anebo živé, existuje daný řád. Dnes se hodně mluví, zvlášť v Americe, o stvoření. I vědci hovoří o tom, jak ten svět vznikl a připouštějí i prostě inteligentní bytost, která stála na začátku a vtiskla světu řád. Tak tohle to jsem takový úvod udělal proto, abych přešel k tomu, že i svět člověka nebo člověk, každý z nás, že má řád vtisknutý vnitru, v duši, v srdci, jak chcete. A to je řád, který my jsme si nevymysleli, žádný parlament ho neodhlasoval a ten řád musíme také zachovávat. A to jsem si nevymyslel, ani to není nějaké učení církve, je to dané, je to skutečné. Tady bych mohl o tomhle tom mluvit i a uvádět řadu příkladů konkrétní, ale to třeba nejvíc. A jaký je to řád? Jaká je identita člověka? Co je identita člověka? Čili k čemu jsme? A jeden německý biblista Schirman řekl, že člověk je k proexistenci. To znamená, že identita naše je proexistence. Neexistovat pro sebe, uzavřený do sebe, ale pro druhého. A realizace člověka a naše štěstí je v tom, jestliže jsme schopni se naplňovat tuto identitu a realizovat se pro druhé. Takže tohleto, a to je v našem srdci, to není jen v Bibli, v první knize Bible v Genezi, člověk je stvořen k obrazu božímu, ale to říkal už starý Aristoteles, člověk je tvor společenství, čili pro druhé, pro společenství. To je naše identita a naše poslání. A to, že člověk v sobě nosí tuhletu identitu být pro druhého,
to můžou vyjádřit i teologicky, člověk je určen k lásce. To si nevymýšlíme, ani prostě to je dáno, to člověk nosí v srdci. A tady bych mohl zase uvádět různé příklady, ale nemohu to natahovat, kde mladý člověk, který je prostě do rovnácené rodiny, děcáku do 15 nebo 18 let, když potom vyšel, tak napsal o tom brožurku, jak prožívá své mládí a prožíval. A nikdo mě neměl rád, řekl. Ta kniha se jmenuje Byl jsem bez služba zla. A on napsal, když mě nemají rádi, aspoň ať se mě bojí. Čili ten člověk potřeboval přitáhnout pozornost, aby se lidi všimli. A tohle by jednoho rozvádět, ale tohle to stačí. Čili identita člověka je pro druhého, pro společenství, určení k lásce. A rodina je to nejmenší společenství, jak se říká, nejmenší buňka společnosti a tak dále. A hlavně jako v tom lidském světě je to prostě místo, kde se ta identita člověka tvoří, taky nebo tvoří, vzbuzuje a realizuje. A ti dva, muž, žena, kteří jsou rozdílní a ty jsou spojeni, ty prostě žijí láskou. A člověk, rod člověka se udržuje skrze vztah lásky. A úkol rodiny je právě tuhle tu, ten prostě rod lidský udržovat, rozvíjet, nést dál. A úkol té rodiny s tímhletím řádem vnitru je, aby předávala tuto identitu té další generaci. Aby tadyhle ta identita, toto nastavení orientace být pro druhého, aby se člověk v tom společenství lásky učil a aby prostě nesl tuto identitu, to poslání dál. Takže tohle to je taková prostě to základní určení rodiny, žít v lásce, vychovávat další generaci a předávat tuto identitu nebo toto určení předávat prostě dál. A ono to má i ten sociální dopad, vztah mezi lidmi, mezilidské vztahy. A v rodině právě tam by ta mladá generace tohleto měla do sebe nasávat, tohleto měla přijímat a zažít štěstí právě z tohoto vztahu lásky, tohoto vztahu společenství. Já si myslím, že tady mohu skončit. To je to základní, co bych já o rodině řekl. A společnost a stát, protože je to nejmenší buňka společnosti a má to důležitý úkol poslání pro perspektivu společnosti mezilidské vztahy, tak stát by měl tohleto, tuto, prostě toto společenství podporovat. A jen bych udělal už poslední poznámku, jestliže toto základní určení poslání v lásce, jestliže se ve společnosti nebere jako základ tý nejen rodina, ale dalších vztahů, tak prostě vznikají tragické momenty. Nacismus, komunismus, to byly stavová společenství založená na nenávisti. Třídně nenávist, rasová nenávist a tak dále. A víme, jak to skončilo. A takže prostě toto, ta podoba rodiny, identita a poslání rodiny je také velké znamení pro společnost a mezilidské vztahy. Možná tady, abych dlouho nekázal, bych tady skončil, ale tohle to je asi tak základ, na kterém bychom se většinou setkali. Děkujeme panu kardinálu Vlkovi, že vzal na sebe břemeno začít diskusi a já zvláště děkuji, že byl velmi krátký. Zachytil jsem ten jeho vyčítavý pohled, který na mě v jednu chvíli mrknul, ale od toho jsem tady, aby se pokoušel držet délku příspěvku.
než pozvu pana rabína Karola Sidona k tomu, aby on přispěl do diskuse, tak bych chtěl poprosit, aby se našel mezi vámi odvážlivec, který by otevřel na chvíli okno a zase ho časem zavřel tak, aby nenastydl on ani nikdo blízko jemu. Není tady úplně dobrý vzduch. Ano, to je možná nejlepší ta ventilační. Děkuju. A teď už bych prosil mikrofon pro pana rabína a pana frabína, aby zahájil diskusi. Dobrý večer. Já jsem strašně rád, že za mě řekl pan kardinál vlastně jako skoro všechno, co bych mohl říct já. A začas. Spíš bych jako navázal něčím, co už vlastně on taky sám říkal. Přikázáním, dokonce pátým přikázáním, který říká prostě s tím svého otce a svou matku, aby se prodloužily tvé dny na zemi. Všichni to znají, všichni to vědí, ale třeba se vlastně jako nad tím zamyslet, poněvadž to prodloužení těch dnů na této zemi, na této planetě taky, je skutečně daný tím, jestli ctíme svoje rodiče, jestli vlastně jako dokonce bychom ještě mohli jít dál, jestli žijeme v rodině. A tady se dostáváme vlastně jako k tomu problému, že tomu tak často není. Že ta hodně lidí, nebo čím dál tím víc lidí vyhýbá té rodině jako prostředí, ve kterém by chtěli žít. A že vlastně jako na sebe neberou tu zodpovědnost, která vyplývá z toho, aby se prodloužily tvé dny na této zemi. Protože ta rodina je nejen místem nebo prostředím, ve kterým se naplňují potřeby stravovací, spací nebo sexuální, ale je to prostředí, ve kterém se buduje člověk jako osoba zodpovědná za druhý. Dokonce i v případech, že to někdy nefunguje v té rodině, tak i vlastně jako tenhle ten problém si každý z toho nese. A tahle zdá se mi tedy, že ta zodpovědnost za to, aby tahle ta zeměkoule nosila na sobě kromě různých jiných tvorů taky lidský rod, je skutečně na nás, na jednotlivcích, na národech, ale prostě jako na tom, abychom si uvědomili, že máme za tenhle ten svět určitou zodpovědnost a že bychom si vlastně jako to měli uvědomovat. Jedna věc je taková, pan kardinál říkal, že to je vlastně jako otištěno v našem srdci. Ono vlastně jako všechno toto je vlastně jako dáno skutečně jako jsou dány přírodní zákony, akorát, že to není tak patrný. Ale ono to zase do té míry není potištěno v tom lidském srdci natolik, aby to lidské srdce nezaváhalo. Nepropadalo depresi třeba, nedalo se cestou, kterou mu naznačují nějaký ideály nebo ideje, v podstatě konzumace života, na tom je postavená podle mého názoru vlastně jako ta současná společnost. To máte přikázání, jedno z přikázání, je to příkaz,
protože není samozřejmý. Není to samozřejmý, že člověk se tak chová, ale je mu to dáno příkazem od toho Pána Boha, aby se tak choval. To znamená, je to na něm, je to jeho svobodná volba. On může ctít svoje rodiče, ale taky je ctít nemusí. On může prostě jako ctít svoje rodiče s vědomím, že oni jsou vlastně jako tou materiální rukou, která mu dala život, za níž ovšem je ta ruka toho Stvořitele, ale taky nemusí. Tohle to je ta otázka té volby, která když mluvíme o lásce, o jaký lásce vlastně jako mluvíme, to je vždycky problém. Snadno vlastně jako se láska je takový jedno z těch pojmů, který se strašlivě zneužívají. Ale že láska souvisí se zodpovědností za druhého člověka, se zodpovědností za vlastní jednání. A že to vlastně jako nejsou jenom prostě jako příjemné pocity a nějaké uspokojení z toho, že jsem zamilovaný. To je třeba vlastně jako si uvědomit a bohužel si to prostě jako uvědomujeme až mnohem později, když to je takový starý, jako jsem teďko já. Tak, člověk si prostě jako nutně uvědomuje, když prostě jako třeba vidí, dejme tomu prostě jako svatbu gayů, nebo dokonce procesí gayů, který prochází naším městem. To jsou všechno lidi, kteří jsou třeba fajn v tom osobním kontaktu a mají prostě jako svoje určitě pozitivní lidské vlastnosti. Ale vlastně jako hnutí, který vlastně jako oni podporují, nebo který je takto podporováno, vlastně jako opravdu jde proti smyslu té lidské existence. To je prostě jako pravda z mýho hlediska alespoň. A myslím si, že je to pravda, na který bychom se prostě jako měli my, představitelé církví, shodnout. Děkujeme panu Kristýmu Zemskému i pražskému rabínovi Karlu Sidonovi za další vážný příspěvek do diskuse. Další na řadě je pražský imám Sámer Šehadek. Prosím. Dobrý večer, děkuji za slovo a přejdu rovnou k věci. Rodina je posvátná věc, kterou bychom měli ctít a ochraňovat. Jak již pan kardinál řekl na začátku, člověk je společenský tvor, není schopný žít sám. Jenže aby byl schopný žít ve společnosti, v té široké společnosti, tak je nejprve třeba, aby vzešel ze zdravé fungující rodiny. Jakmile nevzejde ze správně fungující rodiny, není schopný fungovat ani v té širší společnosti. Jelikož jakmile je rodina zdravá, tedy správně funkční, je zdravá i celá společnost. A pokud rodina nefunguje, pokud je rodina narušena, pak je narušena i celá společnost. Je třeba, abychom pochopili důležitost rodiny a poté můžeme mluvit o nápravě těch některých zapomenutých rodinných hodnot. Lidé v posledních zhruba 100 letech změnili spoustu věcí. Pokrok, který nastal ve společnosti za posledních, dejme tomu 100 let, je